Peraspera ad Astra. Ujstrbej 26. září 1951. Nemohl jsem spát. Všechno bylo špatný. A jenom se to mělo zhoršovat. Dřív nebo později vyjde pravda na povrch a potom po nás půjde kromě Číňanů a Vinciho i Falcone. Takhle jsem si to nepředstavoval, když jsme začínali. Snil jsem o penězích, kárách, ženských respektu, svobodě. Sice jsem většinu z toho získal, ale dostal jsem k tomu i vězení, život v neustálém strachu a krev svých přátel. Vyhýbal jsem se tomu, dokud to šlo, ale nakonec mě to začalo dohánět. Už to byla jenom otázka času. Jo, halo? Vito, tady Eddie. Hele, potřebuju, abys... Nech mě hádat. Potřebuješ, abych hned přišel a přinesl si bouchačku, viď? Pro jednou ne. Carlo tě chce vidět u sebe v planetáriu. Říkal proč? Ne, radši tam ale hned padej. Nenech ho čekat. Měj se, Vito. Pane Skalete, mohl byste prosím nasednout? Hej, staříku, pojď se zvrátil. Vlez do toho zatraceného auta. Hned! A tohle je... Tohle je náš přítel, pan Chu. Tak jo, co se zradil? Po co jde? Jde o tebe. Pěkně si to posral. Začal si skurvenou válku.